současné době se pracuje na takzvané pozici superbitutibus. To je dokument či odborná práce, která se dělá v Římě po ukončení procesu v diecézi. A to, co se tady při tom procesu všechno naskládalo, všechny dokumenty, tak tam se musí systematicky zpracovat. A snad bych si dovolil to trošku lidově přirovnat. Vypadá to jako nějaká doktorská práce, kdy je potřebné odborným způsobem toto sformulovat, uspořádat a dokázat, že opravdu odpovídá pravdě i na základě všech svědectví, které se pozbíraly, na to, že ten člověk měl vynikající cnosti a to, co se o něm říká, čili že jeho nauka, nebo to, co kde psal, a Pátel Šuránek toho napsal hodně, že tam není nic v rozporu s naukou církve. A až se skončí toto dílo, odevzdá, to se dává komisi teologů a kardinálů v Římě, a když ti to schválí, tak svatý otec potom vydává dokument o hrdinských cnostech božího služebníka. To je důležitý krok, po kterém pak následuje podobný proces k dokázání zázraku na jeho přímluvu. Ale tady musím říct, že i když máme nahlášená různá mimořádná vyslyšení, tak nemáme zatím nic takového, co by sneslo ta přísná kritéria, kde by se dalo počítat, že by to mohlo být prohlášeno za zázrak. Musí to být jako lékařsky doloženo? Ano. Ano. Tam je důležité, aby to od lékařů se nežádá, aby řekli, že je to zázrak, protože to neodpovídá. Jestli to může říct víra, to neřekne medicína. Ale medicína by měla formulovat v tom daném případě, že došlo k něčemu, co si oni neumí vysvětlit. No? Když dojde k nevysvětlitelnému uzdravení nebo k nevysvětlitelně rychlému zlepšení zdravotního stavu, protože oni řeknou, ano, jistě my jsme léčili, dávali léky, dali jsme tohle a čekali jsme, že bude průběh takový, ale jak známe, i dnes jsou případy, že dojde k takovému mimořádnému uzdravení, že doktoři řeknou, tohle se nedá normálně vysvětlit. Ještě se zeptám, jste říkali, jak se jmenuje, jste použili složitý výraz, ještě na začátku, jak se jmenuje vlastně ta fáze? Příprava dokumentu, kterému se říká pozicio superbirtutibus. No? Pozice odcnostek. No? U Antonína Cyrila Stojana to máme už zpracované a tam jsou to dva takhle tlusté svazky. Takže tam jde to opravdu o velkou práci. U Šuránka to bude trochu jednodušší než u Stojana, protože u Stojana bylo zase mnohonásobně jeho korespondence a politických aktivit a tak dále, takže tam se muselo daleko víc věcí zkoumat, ale prostě je to odborná práce, která se musí. Tady jsem trošku slyšel podobně poznámku trošku, že Ježí mohla si vykonit víc. Mě by zajímalo, jestli jen vy cítíte, nebo vlastně za zájem o osobu Pátera Šuránka, jestli se to takto znamená, otázka, tak to položit. Rozumíte, že někdy vždycky může být někdo, ke komu mi já vím za sebe řeknu, že ty jeho texty, že jistě byl zajímavá osobnost, velmi zajímavá osobnost a vlastně ty texty, že na těch textů, že se může vybrat prakticky každý, od jednodušších textů, takový prostě, které jsou velice srozumitelné už pro odbornější texty a tak dále, že by mohl posoudit hodně důvodních předmístí. Jistě, že já jsem přesvědčený, že může oslovit širokou veřejnost. Musíme samozřejmě vnímat, že je to trošku z jiné doby, když chceme mládež, aby se dívala třeba na jeho formulace a tak dál, tak přece jenom je to pro ně
pro ně starý člověk, který zemřel před 30 lety, tak pro mládež je to velmi vzdálená historie už těch 30 let, že? Ale dneska si nemyslím, že by, nebo nejsem zklamaný nějakou menší účastí, protože dneska bylo více akcí. No. Zrovna mladí kněží měli formační setkání dneska v Olomouci. Takže ti mladí do 5 let, co jsou, tak oni mají každý měsíc přednášky zrovna v úterý. A ono to padlo na dnešek, takže mladí kněží mají dál. Určitě taky, ale tady můžu odpovědět přihřátím vlastní polivčičky, protože letos z jara jsem vydal knížku nazvanou Knižské osobnosti, kde 50 takových medailonků podávám. A určitě by jich mohlo být víc, ale a ten medailonek vždycky se snaží jenom opravdu takovým jednoduchým populárním způsobem ukázat tu osobnost. Nejde o nějakou velikou studii, monografii. Ne, ale... Tak, třeba takovým způsobem trošku přiblížit. A je zajímavé, že se ale nacházejí i mimo přímo naši strukturu církevní. Například dneska, zrovna dopoledne, u mě byli 3 studáci ze Zlína, z Vysoké. Jeden dělá design, jeden film a jedna holka fotografii. A udělali si takový projekt o Patru Bršlicovi, který byl tady nedaleko, se to jmenuje, Sady. Horské radiště Sady byl padářem, zemřel před 3 lety. A jeden z nich mu ministroval, byl jim nadšený a ten se rozhodl udělat jeho bistu. Takže dělá jeho bistu jako svou práci na závěr studia. A ten filmář dělá film o tom, jak ta bista roste. A už mě ukazoval, jak našli lidi, kteří znali toho patra Františka a sbírali jakási svědectví, jak chtějí udělat medailonek filmový. No? A holka s nima chodí a fotí. No? A to není od nás nějak organizováno. No? Nebo přitom přišla řeč taky na jiné věci. Měl jsem tam na stole DVDčko, které jsem dostal od základní školy v Trnavě u Zlína. Školní program s dětskama, kdy udělali film o jejich faráři na důchodě, o patr Kristovi. No, to je 90-letý kněz tam u nich. A děcka jako režiséři, děcka jako filmaři, všechno dělali osmáci, deváťáci, kteří v nějaké soutěži s tím filmem ty děcka uspěli. No, tak mě to potom darovali. Takže já si myslím, že to jde sice všechno pomalu, ale sem tam opravdu se to děje a když to podpoříme, tak snad ta další generace bude trošku otevřenější, vnímavější i k tímto věcem. Záleží na tom trošku, kdo je probudí, kdo je motivuje. Vy sám děláte duchovní cvičení pro kněze v duchu otce Šuránka. To bylo letos první ročník. Poprvé to bylo letos? No to letos nebo loni, já už ani nevím. Myslím, že letos to dělá.
Letos někdy začátkem roku. Začátkem roku, ano, jsem dal. A jak to bylo zájem? Tak bylo to po druhé. Tak bylo to průměrné, ale rozhodl jsem se proto potom, co předtím jsem měl jednu větší skupinu kněží, a kteří se cítili tím osloveni, tak jsem si řekl, zkusím v tom pokračovat. A budete ještě? No, letos se k tomu nedostanu. Ten další, no, teď teda zatím nepřipravuju, protože teď pracuju trošku na jiných věcech a člověk nestihne dělat všecko. A teď... vyšly letos ty knižské osobnosti v nakladatelství karmelitánském vyšla hledání živého Krista, moje knižka, to vyšlo taky na jaře. Teď jsem udělal takovou jenom brožurku, novou pobožnost, Cesta světla. A jsme vybudovali na Hostýně, jako existuje křížová cesta, tak obdobně začíná, ale s mrtvým vstáním, čili jakoby pokračování křížové cesty v té radostné etapě, a končí to se sláním Ducha Svatého. Takže jsou tam vybudovaná 14 zastavení, tak jsme k tomu udělali knížečku a tak to trošku zaměstnalo. Co bylo nejhezčí, jsem vybral a spolu s nějakým ještě mým textem jsem udělal jenom takovou brožurku, kterou jim daruju po vyřmování jako upomínku. Ale už se mě trošku zdá, že už je to dlouho. Už by to chtělo něco nového. Takže proto jsem začal pracovat teď na té sebevýchově. Vy máte kostrovské lhotě poměrně zmezí, často se nám trošku paměť. Já vím, že těch víc naštěvujete obrovské množství, ale... Samozřejmě, no ale tak při nejmenším Šuránek přitáhne jednou za rok. Ale... Tak pochopitelně kostelů je v diecézi na tisíc, takže člověk nemůže být, ještě když si každý řekne, my to chceme v nedělu, tak tolik nedělí do roka není.